husa je tamhle. Teď pojď sem to, aby husa nám prošla. Tady no, tady někde. Helčo, zpátky, pojď zpátky. Dostane gol. Husa kuří je poměrně velký zástupce, velice srovnatelná hmotnostně s naší husou. Co je pro ní nejcharakterističtější, je ten krátký zobák. Ještě takhle vlastně, řekněme, zelenkavě zbarvený. Je to druh, který lovili farmáři poměrně hojně, takže ona se dostala skoro na vyhubení jeden čas. Tak další, tady máme housera. Ona půjde. Tudunko. Má jednu velkou zbraň, ačkoliv se to nezdá, s tím krátkým zobáčkem a takovýma bezmocnýma nožkama, a to je křídlo. Oni tím úderem toho křídla dokážou skutečně jako některým dlouhonohým ptákům, když jsou chovaní z jeřáby, z čápy, tak jim dokážou úderem toho křídla klidně zlomit nohu. Husy kuří by jako možná dokonce jedny z prvních australských zvířat, který se tady chovali. A dokonce sám vlastně teda profesor Veselovský uvádí, že husy kuří byly možná tím stěžejním druhem, jak on se dostal vlastně vůbec do Austrálie. Jeho touhou bylo vidět husy kuří v přírodě, takže husa kuří je určitě z hlediska toho jeho studia etologie jedním z těch pilotních druhů, který k tomu posloužil a v zoologické zahradě je chována vlastně desítky let, takže je to zase určitý vlastně představení teďka v tom kontextu Darwinova kráteru a expozice Austrálie a Tasmánie, tak je to zase takové upozornění vlastně na významný druh v rámci historie Pražské zoo.